Funguju tam, když tam není ani loď, ani nevím co. A funguju tam, a najednou jsem tady. A jdi do prdele, ty jsi šurák jak hovado. Už dvakrát jsem mu šáhl na kovu. Ani prdel, ležím můj dom, ale mám na svaně. Hej, to je ty proužek píče. Co? On je takový. Budem přehled, to je můj dom. Počkej, Ale mě tak nechce. já promiň. Já potřebuji někam to. Ale nám aspoň čistý klid, ty vole. Dej mi napít pivo. Počkej, to se nám nevestá. Počkej, To jako neblbně, ty vole. Co? počkej, já zapiju zelenou pivem. Dělej. Teda pivo zelenou. Ne, jako, Dej mi zelenou. Otevří. ty vole už, kolik už toho bylo, ne? Teď máš, teď hormá v kapse squash. To jí vypijeme, Ale to mám od vás, ty vole, hele. Honzo, náš squash. Ale víte kolik, ty vole, to mám za to, co se mi vypili. Hej, ale tak to vypijem už ne, ty už je úplně jedno, ty vole, neblbni, Jirko. Kurva, ty vole, jako. Na zdraví. Jirko, já jsem taky neblbni. utratil teď 2 flašky. Hej, to je pravda, Já jsem kurva. utratil 3, vole, za tohle. Hej, do prdele, se o to Jiří a mě někdo vypil Amundsena. Ježišmarja. A já vím, kdo to byl ty. Ty. A může, Ty. já bych od kurva dostanou do prdele nepil, vole. A proč To je jsi blbost, vole. A to jako já, vole. Hele, koukej to víčko. Házím do ohně. Což znamená, že to musíme vypít. Kurva prdele, vole, jako, ale já se kurva naschval, už se tady, vole, jako. Ty vole, pojď chlastat, vole. Ale jo, vole, ale jako, to musíš kurva pořádek, můžete, Hovno. Tak Tady máš pořádek, tady. Ty jsi takovej jarovej king, ty vole. On dodal opravdu vodky, ty vole. Ty vole, já jsem ještě ho neměl, vole. Já chci vodky, ty to se mnou pil, vole. Ale ty, to bylo před 2 hodinama, vole, tam u toho ohně, To je jedno, a taky rum. A taky rum. A to byl můj, vole. Hovno, kejrum, to byl hej, neblbni, ty vole. Kerum, ten jsem nepil. Pil si kejrum a pil si vodky, vole. Honzo, ukončete to. No prdele, tak kurva, ty z nás nekáš dát. Řekni závěrečnou řeč, Ježíš, on mě polil pivem zase. No to je debil. Hej, ahoj, Martino. Nebo Ej, Jiří, jdeme za Marťou. Martinko. Co? Cože? Pojď, jdeme na naší lavičku hříchu. Ježiš, šura, to pošli do gaťa. Tak, kluci, víte, co mi řekla Martě, její oblíbenou větu. Ježiš, ty jsi zase úplně nechutné. na srdci. No dobrý, ale to jsem třeba já už nepil, kurva. To si nepil. A stejně jsi nechutnej i tak. Ty nepil Amundsenku. Do prdele, že jsi teda pil. Karle, co, furt máš erekci? Tak ty na divších kamerech poznám prostě na pivo, vole, nebo na panáka. Ale hlavně, vole, jako řekl bych, že to je pičovina oproti tomu. Teď nepilujím, holky nebalím. A když jednou jsem střízlivej, tak to oslavím. Ale já bych řekl, že končíme. Jo, No, vole, jo, jako, ale. jdeme do ztratě. The end.